konečně. Zase se nekaždejče takovou dobu, ale až se z toho, malé, víš co, až má z toho plný trenky. Kriste Ježiši. Stop, kde jdete zpátky? Jak zpátky, nebo třeba jít smrdí si džukně. Nínku, co já s tím? Tak zas tak asi šikovnej nebudeš, co? My prostě chceme, aby ten náš klub prostě byl kamarád toho, Krista, ty? Jo, vy myslíte pokřtít ho? Pojď sem, zlatičko, pojď. A kde nám teďko pokřtí našeho tygra, ty? Tygra? Kriste Jezušu, tygra! Tygra já nikdy nekřestil. No, všechno jednou poprvé, vy. Jak chcete, aby se váš kluk jmenoval? Tygr! Tygr? Trochu zvláštní jméno pro dítě, nemyslíte? Co do toho kecáš? Si myslíš, že jsem nějaká hlupáč, cikáně, že co? Já chodila 12 let do školy a úspěšně jsem prošla i 7. třídou. Takže poslouchej, šukalek. Vše ustál. A máš jedno, to vyjde na stejno. Já dobře vím, že se tak jmenoval jeden rumunský zpěvák. Tolstoj se myslím jmenuje, no. A už je to tady zase. Řekni to ještě jednou a upozorňuji tě, že vlastní máma biskup tě nepozná. God bless you. I s vámi. Vracíte se z Anglie nebo Fronka? Pojď, bratřičku, pojď. Ježiš, to je materiál! Nesahaj! Se neboj, bych ti chtěla picnout, tak tě vím, už tam je u dveří. Hele, ježiš, tady mi to docela sluší. Jesus řekl. Množte se a jděte. No a tak jsme tady. Ale, nechceš nějakou řetízku? Dám ti slevu. Děkuju, já to nenosím. A co pro nějakou napravenou duši? Jste hodná. Dost dobrý růženec. No tak pojďte. Ty počkej, frajere. No jasně. Ty nám jasně, si zdrhneš, tak zemneš. Dvakrát. Můžu prosit vaše občanské průkazy? Zapsal bych si údaje. Nada? Jak jsi to poznal? Jsi nějaký chytrej. A mám kabelku. Hodej mi kabelku, dělej. Co pro vás můžu udělat? Chtěli bychom vnořit do water náš čel. Tak běžte tamhle kryb... Kde ten old farář? On nám námo zgůst. Umřel. And you? Tady víste? Nový farář. Show stal. No, to ten můj taky. Jsme tady po 11. No, tak jsem to zrovna nemyslel. Show stal je moje příjmení. Bohužel. To máš teda blbý. No. Takže jsi o něm slyšel. OK. Ale už je to nějaký čas, co natáhne brka. Ty koukáš, co toho vím, vy? Ale kdybyste chtěla. Ano. Z křesťanské lásky. Mhm. Na kostel. Jo, tak. Dobře. Kasička. Kurva. Čau. Musíte si pomáhat. Kdyby si něco potřeboval, třeba učit, tak se vozví. Zneuctěny, znásilněny. O Bože můj, kde ty jsi byl? Na pomoc mi nepřišel. Ta hanba. Ty teď nedívej se na mě.